My vás nebudeme dlouho zdržovat. Takže, tohle je výstava absolventů kurzu Akademie současné fotografie, který je roční. A letošní absolventi končí druhý ročník, s tím, že pokračují ve třetím letos. Ne všichni, no. Takže vystavující jsou jako částečně z prvního a druhého ročníku, který jsou spolu vlastně. Je to takový zážitek. Ale je to letos, je to naposledy. Takže já bych všem absolventům předal certifikáty o absolvování. Začnu výšou. Gratuluju. Baroková fotky má na kvadem. Chceš tomu něco říct? Ne. Takže k tomu říct. Třeba to se nemožná. Tak asi, že se omlouvá. Takže Markéta Borjansová. Promítneme pár fotek takhle jako z prostředí kurzu, fotky jiných třeba absolventů jiných kurzů. Tohle je šťastně, že taková malá, velmi malá jako oslava, tohle není oslava, taky výročí, desetiletí výročí vlastně studia PVM, který pořádám od začátku kurzy. Takže bude muzika, krátká projekce 10-15 minut a muzika a to je všechno, kdo vydrží zimu, vydrží, kdo přistát za barem, tak všechno. A přeji vám, ať se bavíte. Thank you.